vítáme vás u předzápasové analýzy 17. kola Fortuna ligy mezi Bohemians Praha a FC Slovan Liberec. Zápas se odehraje v Praze v Dělíčku, kde očekáváme vyprodáno. Tým Bohemians Praha pod vedením Jaroslava Veselého má bilanci v posledních 5 zápasech 1 vítězství, 1 remízu a 3 porážky. Tým pod vedením Luboše Kozla FC Slovan Liberec má bilanci z posledních 5 zápasů 3 vítězství a 2 remízy. Vzájemná bilance obou týmů z posledních 5 zápasů je z pohledu domácích 3 vítězství, 1 remíza a 1 porážka. Dokáže tým Jaroslava Veselého prodloužit sérii vítězství, nebo dokáže Luboš Kozel a jeho tým udržet sérii neporazitelnosti? To se dozvíme v sobotu 2. prosince v 18 hodin v Dělíčku. Náš odhad pro tento zápas je vítězství Slovanu Liberec v poměru 2:1. Nezapomeňte nás sledovat na našich sítích Český fotbal pro fanoušky.